Dámy a pánové, dobrý večer v kempu, dobrý večer v Centru architektury městského plánování. Vítám vás na přednášce Praha zítra lanovky. Budeme dneska jezdit lanovkou, podíváme se na výsledky dvou mezinárodních soutěží. Jedna se týkala vozů petřínské lanovky, které potřebují obnovu, budou bezbariérové, budou mít krásnější výhled. A taky se podíváme na budoucí lanovku, která propojí Podbabu a Bohnice. To je o něco ambicioznější projekt. Už jsme ho tady v kempu jednou měli, v té době, kdy se uvažovalo o tom, zda ten projekt je proveditelný, jak by mohl fungovat, co může Pražanům nabídnout. A dnes už se podíváme na jeho konkrétní podobu, podíváme se na výsledky soutěže, právě na to, jak mají vypadat stanice té lanovky, jak mají vypadat ty pylony, které potom zajišťují tu přepravu. Takže děkuji moc krát za to, že jste dneska přišli a poprosím o úvodní slovo náměstka Adama Scheinera. Dobrý den. Krásný večer, vážené dámy a pánové, vážení příznivci městské hromadné dopravy, lanovek a všech dalších způsobů udržitelné dopravy. Já jsem moc rád, že vás dneska můžu přivítat na prezentaci a zároveň zahájení výstavy, kdy představujeme dva velké projekty pro Prahu. Ten první, Petřínská lanovka, je to vůbec poprvé v historii, co se hlavní město Praha rozhodlo vypsat designovou soutěž na budoucí podobu lanovky, vozidla, jakéhokoliv vozidla městské hromadné dopravy, tentokrát lanovky na Petřín. Aktuálně třetí generace lanovek bohužel dožívá, je v podstatě neopravitelná, podvozky má z 30. let, skříně má o něco mladší, ale i tak vlastně není opravitelná. A my jsme k tomu chtěli přistoupit se zodpovědností toho, že je to druhá nejnavštěvenější turistická atrakce v České republice po Pražském hradu. Zároveň je to ale součást městské hromadné dopravy pro spoustu našich občanů. A proto jsme se rozhodli uspořádat soutěž, protože jsme nechtěli, aby jsme získali obyčejné vozidlo, které by nám nejspíše firmy nabídly, které by vycházelo z nějakých alpských rezortů sportovních, ale chtěli jsme vozidlo, které bude respektovat ten genius loci Petřína, výhled na Hradčany, Pražský hrad a vlastně nebude vykřikovat v tom prostoru, ale bude velice elegantní. Myslím si, že ten návrh, který jsme vybrali, to splňuje. Není revoluční, ale je evoluční. A já jsem hrozně rád, že jsme dotáhli tomuto cíli tuto soutěž a můžeme nyní začít připravovat nová vozidla. Druhý projekt, lanovka Podbava Troja Bohnice, jde, řekl bych, trošku revolučním směrem v rámci městské hromadné dopravy v Praze, ale nikoliv ne ve světě. Ve světě, pokud máte prostředí velice komplikované, které překonává velice komplikované přírodní úkazy, většinou to bývá právě řeka, vysoký útes a vlastně komplikované tam převést normální způsoby dopravy, ať už tramvaj, metro, cokoliv, tak aspoň do té doby, než vybudujeme někdy v budoucnu tramvajový okruh, tak nám velice jednoduše může sloužit lanovka. Pro nás opět jsme k tomu přistoupili tak, že jsme chtěli, aby ten návrh byl co nejlepší, aby se vyrovnal s tím územím, kterým prochází a kde jsou ty stanice. Ta lanovka jde od jednoho uzlu městské hromadné dopravy, který je vybudován, což je Podbabě, kde máme železniční stanici, tramvajovou smyčku, prochází přes Troju, řeší obslužnost zoologické zahrady a dostáváme se do Bohnic, kam projektujeme tramvajovou trať. Bylo velice, myslím, komplikované pro soutěžící se s tímto vyrovnat,
A my jsme od nich nechtěli nejenom design jednotlivých stanic, ale chtěli jsme od nich i design těch jednotlivých sloupů, tak aby do toho území zapadaly. A vyrovnat se s tím, že vlastně jdete od rezidenční čtvrti 30. let v Dejvicích přes městský krajinný rást v Troji až po modernistické sídliště v Bohnicích a do všech třech území to zapadne a přece jenom to bude mít stejný charakter, tak je bylo velice, myslím si, komplikované, jak pro soutěžící, tak pro nás v komisi, aby jsme to vybrali. Dnes vám představíme ty finální návrhy, které už jste mohli teda vidět i na veřejnosti a těším se pak na diskuzi. Díky. Tak, moc krát děkuji za úvodní slovo, jak bylo zmíněno diskuze, takže pokud se budete chtít potom ptát, stačí zvednout ruku, dostanete mikrofon, budete se moct do diskuze zapojit. Pokud nás sledujete na dálku, tak budete moct pokládat dotazy na slido.com pod heslem Campuj online. Tam se dostanete do té četovací místnosti, jak už ji znáte, a budete moct ten dotaz napsat. Takže teď úvodní prezentace od Lukáše Titla, mého kolegy z Institutu plánování a rozvoje, a na téma, jestli patří lanovky do Prahy. Tak já doufám, že v té prezentaci není jenom ano. Tak kde pak tě mám, Lukáši? Tady seš, výborně. Tak vítej a poprosím tě o tvůj vstup. Děkuju za pozvání. Jsem rád, že tady mohu dneska vystoupit. Ta má prezentace by se měla věnovat tomu, jestli lanovky do města patří a pokud patří, jak by měly vypadat, jakou by měly mít úlohu. Chtěl bych se věnovat i tomu, jak se měnil pohled na lanové dráhy a vůbec vývoj lanových drah a jestli taková lanovka patří i do města typu Praha. Než se ale podíváme, jak je na tom Praha, pojďme se podívat na otázku, jak se historicky uvažovalo o lanovkách, jak se měnily pojetí lanovek ve světě. Začneme na úplném počátku, konec 19. a začátek 20. století, kde se objevuje, a bavíme se teď o osobních lanových drahách, se objevují pozemní lanové dráhy. A protože tehdy ten turismus se soustředil kolem měst, tak logicky ty první lanové dráhy vznikaly ve městech a spojovaly třeba nějaké významné body v okolí měst. Konec konců nemusíme chodit daleko. I tady v Praze máme ten příklad spojení tehdy Prahy s vrchem. Petřín, ten příklad, který tady uvádím já, je z Innsbrucku. Lanová dráha, mimochodem dnes velmi zajímavá, doporučuji, když budete v Innsbrucku, tuhletu lanovou dráhu navštívit. A tahle ta lanová dráha přesně spojovala město s turisticky zajímavým kopcem nad městem. Ten druhý příklad, to už je příklad typicky městské lanovky, je to Polibán v Curychu, která spojovala nebo spojuje doposud centrum města s univerzitním kampusem, který je trochu výš na svahu nad Curychským jezerem. A tady vidíte, že ty lanové dráhy v tom konci 19. století byly úplně přirozenou součástí veřejné dopravy. Oni tehdy vlastně doplňovali tu veřejnou dopravu, protože ta technická úroveň těch ostatních druhů doprav ještě nebyla na takové úrovni a zkrátka nějaké větší stoupání ty ostatní druhy dopravy nezvládly, takže ty lanovky běžně doplňovaly veřejnou dopravu. No a ten poslední příklad tady za mnou, to je v italském Terstu a je to taková kombinace hybridu lanové dráhy a tramvaje. Tady opět v té době technika ještě nebyla tak daleko, aby tramvaj mohla vystoupat nahoru nad útesy nad moře. A tak pomohla lanová dráha, to je ten malý vozíček vzadu a ten před sebou tlačí a vytlačí nahoru tramvaj, která pak pokračuje dál do města Opičína. Tak to byly počátky lanových drah 19. a 20. století, ale když se budeme pokračovat dál 20. stoletím, tak stále víc lanovky se usídlily na horách a začaly především ty vysuté lanové dráhy vozit turisty do hor. Nejdřív to byly takové ty klasické kyvadlové lanové dráhy. Tohle to je lanová dráha, druhá nejstarší provozuschopná na světě, brzy oslaví 100 let provozu v německém Bad Reichenhallu.
No ale stále více lanovky začaly využívat pro lyžařský průmysl. Poznáte, kde je, odkud je tahle ta fotka? Zahrála si v jednom známém českém filmu, bylo to v Mlze, tohle je za sluníčka. Není to Sněžka, je to Špindl, je to sedačková lanovka na pláně a tady ten první představitel těch sedačkových lanovek, který už sloužili lyžařům a turistům. No a samozřejmě to dominantní funkce lanových drah je do dneška v tom turistickém lyžařském průmyslu. Ty lanovky od té doby prošly obrovskou proměnou a dneska jsou vlastně optimalizované na ten lyžařský turistický horský průmysl. Nicméně v 21. století se nám objevuje další fenomén a to jsou městské vysuté lanovky. Takovým typickým příkladem městské lanovky, dokonce sítě lanových drah, je jihoamerické město La Paz, kde naleznete dokonce síť lanových drah, které zajišťují dopravu po městě, ale není to jenom Amerika, je to i Evropa, Německo, Koblenz a 3S systém, o kterém tady dneska ještě určitě bude řeč. A nebo za mnou obrázek nebo vizualizace z Paříže, kde město Paříž připravuje novou lanovou dráhu, která bude propojovat s metro, síť metra ze sítí tramvaje v jižní části Paříže. Takže najednou v tom 21. století ty lanovky, které byly, se profilovaly jako dopravní prostředek pro lyžaře v Alpách nebo v jakýkoliv horách, se najednou vrací zpátky do města. Já jsem přemýšlel o tom, proč se ty lanovky vrátily po těch téměř 100 letech zase více do města. Nejsou to jenom tři příklady, těch příkladů městských lanovek je spoustu. A myslím si, že to je trochu o změně chápání mobility nebo dopravy ve městě. Zatímco to 20. století bylo především o boji nebo o soupeření, doplňování individuální automobilové dopravy versus veřejné dopravy. A ty ulice ve městě se zkrátka projektovaly podle toho paradigmatu, prostě buď to jezdím autem, nebo jedu veřejnou dopravou. Tenhle ten cíl vytvořit takovouhle fungující veřejnou dopravu úplně nevyšel. Najednou ty negativa z té veřejné dopravy a individuální dopravy začaly být tak velké, že obyvatelé v těch městech najednou nechtěli žít na takovýchhle ulicích. Tohle to je příklad Amsterdamu v roce 1970. Tohle to je příklad stejné ulice, akorát o 40 let později. Najednou víte, že ta ulice už vypadá úplně jinak. A proč vypadá úplně jinak? Protože najednou už to není jenom o autech a veřejné dopravě, ale najednou už je to o spoustě různých druhů dopravy. Je to o udržitelné mobilitě, je to o pěších, je to o cyklistech a v dnešní době my máme hrozně širokou paletu různých druhů dopravy. A jak města se snaží dělat udržitelnou mobilitu, tak se samozřejmě snaží najít různé nástroje, jak zatraktivnit veřejnou dopravu. A najednou v místech, kde je třeba nějaký významný výškový rozdíl, kde veřejná doprava nemohla být, tak najednou ta lanová dráha, která byla vyvíjena pro tu dopravu v horách, najednou začíná mít místo i v moderních metropolích. Takže pokud bych měl odpovědět na otázku, jestli patří lanovky do města, tak já jsem přesvědčen, že patří lanovky do města a že patří do moderního města 21. století. Samozřejmě je tam ale nějaké ale, protože nic není černobílé. A jaké ty lanovky v tom městě mají ale? Asi jedno z těch největších ale je ta jejich, když se budu bavit o těch vysutých lanových dráhách, tak je ta jejich robustnost. Zatím, když se podíváme na ty lanovky v Alpách, tohle to je malý Matterhorn, nová lanovka na Klein Matterhorn, tak v kulisách těch vysokých Alp vlastně ty mohutná konstrukce těch lanových dráh v podstatě nevypadá tak výrazná. A ty lanové dráhy, byť jsou vlastně ve skutečnosti hrozně veliké, tak příliš nemění dominanty těch hor, tak situace ve městě je úplně jiná. To měřítko ve městě je daleko menší. V podstatě můžeme říci, že to nejsou jenom domy, ale v podstatě město je o měřítku lidském. A najednou pak ta technika těch lanovek v tom městě působí velmi robustně. Proto
Když plánujeme a uvažujeme o lanových drahách ve městě, tak musíme na tohleto dbát a ty lanovky tomuhletomu měřítku města přizpůsobovat, aby nenarušili ten vizuál toho města a měli stále to lidské měřítko. Proto mimo jiné města většinou vypisují architektonické soutěže nejenom na ty konečné těch lanovek, ale i na ty sloupy, pilíře těch lanových drah, právě aby lépe zapadly do toho města. No a samozřejmě druhou nevýhodou lanových drah je to, že nemůžou nebo většinou netvoří síť v rámci městské dopravy, ale zkrátka na ně musíte nastoupit a zase vystoupit. No a najdou lanovky své místo i v Praze. Zakotví nám lanové drahy v Praze. Já myslím, že ano. Mám tady připravené dva příklady. Jednak Praha díky své morfologii terénu je poměrně kopcovitá, takže potenciál na lanové dráhy máme a myslím si, že ho jednak využíváme a do budoucna ho i budeme využívat. Ten jeden příklad všichni dobře známe, lanovka na Petřín. Jednak je to významná turistická atrakce, ale když se podíváme v tom městě, kde je, tak ona vlastně překonává velmi výrazný výškový rozdíl levého břehu Vltavy a pak té plošiny, kde je Strahov. A pokud je součástí veřejné dopravy, jakože ji máme, součástí pražské integrované dopravy, tak doplňuje propojení toho historického centra právě se Strahovem. Takže se dá říct, že nemá nejenom tu rekreační funkci a turistickou, ale vlastně vhodně doplňuje síť veřejné dopravy. Podobný příklad můžeme vidět i na té druhé dnes zmiňované lanové dráze z Podbaby do Bohnic. Opět překonává dva velmi významné bariéry ve městě, jednak řeku Vltavu a jednak svah severní terasy. Takže dneska, byť Praha 8 s Prahou 6 jsou velmi blízko sebe, tak ale pokud chcete dojet tam ať už autem nebo veřejnou dopravou, tak musíte oklikou a vlastně ty dvě městské části jsou jakoby hrozně daleko od sebe. A právě ta lanovka by mohla to spojit, obě tyto městské části. Ta absence toho spojení veřejnou dopravou je natolik významná, že město tady dlouhodobě plánuje takzvanou severní tramvajovou tangentu, která by měla síťově propojit tramvajové tratě na té severní terase s tramvajemi na Praze 6. Ale protože ten úsek přes ten geomorfologický zlom a přes řeku Vltavu je poměrně náročný technicky, znamená to výstavbu dlouhého tunelu tramvajového, tak jako první etapa se tady vhodně nabízí výstavbu tramvajové tratě do Bohnic a na ten nejsložitější úsek té tramvajové tangenty využít lanovou dráhu, tedy v tom, v čem jsou lanovky výborné, a to tedy překonat velké výškové rozdíly. Tato lanová dráha tady může desítky nebo několik desítek let sloužit. A ve chvíli, kdy společnost dospěje k závěru, že už má dostatek peněz na vybudování tramvajového propojení, tak vlastně na konci životnosti téhleté lanovky pak může být nahrazena do budoucna tramvajovou dopravou, anebo taky ne. To uvidíme až časem. No a tahle ta lanovka nemá jenom dopravní význam, ale určitě má i ten rekreační význam, protože mezistanice je u zoo a botanické zahrady, takže opět synergický efekt a možnost udržitelného obsloužení napojení zoologické a botanické zahrady na síť veřejné dopravy. Tolik pro mě na úvod. Těším se na diskuzi po skončení těchto prezentací a tedy za mě a za IPR lanovky v Praze mají své místo. Já moc krát děkuju za úvod do problematiky. Zaznělo tady hodně termínů, které dneska ještě uslyšíme, takže už máme přehled o tom, jak lanovky vypadají, co všechno máme k dispozici. A teď se podíváme na další dobré příklady ze zahraničí v podání zástupců dopravního podniku a poprosím Irenu Neškudlovou-Mádlovou, aby se k nám přidala a poprosím ji o její prezentaci. Video až později. Tak prosím. Nejdřív poprosím prezentaci a video až na závěr. Průběhu. Tak děkujeme. Tak dobrý večer. Mojí nelehkou povinností bude navázat na výborného řečníka Lukáše Titla z IPRu.
Dostala jsem za úkol vás seznámit s nějakými příklady ze světa, jak vysutých lanovek, tak pozemních. A na závěr bych se vrátila zpátky k nám do Prahy a řekla si s vámi společně něco o tom, jaké lanovky jsme tu měli, o jakých lanovkách se u nás přemýšlelo a které nakonec teda vlastně máme a které třeba můžeme mít. Tak, než se vrhnu úplně na výčet zahraničních referencí, tak si nejdřív řekneme něco k základním benefitům lanovek. To, co tady už zaznělo, spojení přes přírodní překážky, to už nebudu asi do detailu více rozebírat, Lukáš už to řekl. Další téma je rychlost. Lanové dráhy můžou jet až 30 km za hodinu. Téma rychlosti se dá i použít nejenom co se týče samotného pohybu té lanovky, ale i samotné výstavbě. Není to ovšem, řekla bych, povolovacím procesu, tam to zase jako pokulhává, ale co se týče rychlosti samotné výstavby, tak tam bychom na to měli být poměrně dobře. Dalším bodem jsou vstupní náklady. Máme nějaké předběžné výpočty o vstupních nákladech, že jsou třeba o třetinu nižší než na tramvajový provoz a o desetinu nižší než je na metro. Kapacita lanovek. Lanovky můžou být kapacitní až 6 000 osob za hodinu. Někde jsem našla, že v některých městech dokonce uvádí až dokonce 7 000 osob za hodinu. A na závěr důležitá věc je samozřejmě úspora energií. Je to velice udržitelný provoz dopravy. Je to, dalo by se říct, že když byste dali jednoho pasažéra na 1 km jízdy tramvají, tak to zhruba odpovídá nějaké 0,1 kW, což by se dalo přirovnat třeba 5 minutám fénování hlavy. Takže je to poměrně nízkonákladový, i co se týče energií a do budoucna použitelný zdroje a dopravy. Tak a teďka už se budeme věnovat jednotlivým vysutým lanovkám. Mám připravené 4 zahraniční vysuté a 4 zahraniční pozemní lanovky. Začnu, je to tak jako vidět, nevidět, lanovkou v Londýně. Tato lanovka je z roku 2012, byla postavena u příležitosti olympijských her v Londýně. Náš vítězný tým má, říkám schválně tým, má spolupracovníky, kteří se na této lanovce podíleli, takže si myslím, že když byste měli případně i nějaké třeba dotazy, tak máte třeba dneska i příležitost. Zajímavostí možná této lanovky je to, že vlastně nad poměrně rovinatým terénem Londýna jsou stožáry až ve výšce 55 metrů. Takže kromě London Eye se to určitě stalo i velice jako atraktivní turistickou destinací a vyhledávaným bodem. Tak další lanovka je ve Švédsku, v Göteborgu. Je to lanovka, která je teďka momentálně v realizaci. Původně byla naplánovaná, že měla být postavena v roce 2021 ke 400 letům výročí založení města Göteborg. Je to velice zdařilý návrh. Musím říct, že se velice těším, až bude hotový. Vlastně pro ten návrh té samotné lanovky byla zrealizovaná také mezinárodní architektonická soutěž, kterou vyhrálo holandské studio UNS. Jehož hlavní architekt Arjan Tingste byl naším váženým členem poroty a dokonce předsedou naší poroty pro lanovou dráhu. A myslím, že nám předal poměrně podnětné informace. Takže sledujte, měla by být do roka až dvou hotová. Budeme se těšit, jak to vypadá a všichni jsme se tam měli možná i na ní podívat. Tak další lanovka. Teďka poprosím přepnutí na to video a já budu k tomu povídat. Je v Koblenci, v Německu. Toto město jsem vybrala z toho důvodu, že má podobnou morfologii jako Praha. Už uprosím to video.
Je to také město, které je pod ochranou UNESCO a zvolená vlastně systém lanové dráhy, který tam je, je podobný, jako navrhujeme. Ne? Už tam je? Super. Je zvolený ten 3S systém, o kterém detailně se bude ještě tady hovořit, ale je to momentálně vlastně nejbezpečnější systém lanový, který je a hlavně nejvíce kapacitní. A proto jsem zvolila tu možnost se podívat ještě na video, jak to vlastně vypadá, jak jsou kabiny velké pro představu, protože to není úplně momentálně typická velikost lanovek, která je, na kterou jsme zvyklí. A ještě ten benefit v tom Koblenci je to stejně jako jako v Praze, že ta lanovka vlastně překonává řeku. Tak lanovka má tedy dvě stanice, žádnou mezistanici. A doufám, že tady bude vidět, že je vybraný detail, kde nastupují. Tady mají dokonce některé ty samotné kabiny, mají prosklené dno ve středu. Ale myslím si, že to nemá každá. A určitě je to volitelný benefit. Nicméně ten rozpon přes tu řeku je skutečně jako impozantní. Myslím, že už se pak můžeme vrátit. Tak a poslední lanovka, kterou tady mám zmíněnou, o té už hovořil Lukáš, je z Jižní Ameriky, z Bolívie. Vlastně, nedá se říct, že to je jedna lanovka, ale je to vlastně síť lanovek. Oni mají 10 linek. Zajímavostí je, že začali s jejich výstavou v roce 2014 a momentálně jsou teda na 10 linkách o 39 stanicích. A musím říct, že tam to opravdu funguje velice dobře. Plně to nahrazuje veškerou hromadnou dopravu a je teda velmi hojně využívaná. Takže pokud budete někdy v Jižní Americe, tak si myslím, že to je to správné místo. Zajímavostí vlastně tohoto města nebo měst je i to, že v jaké výšce jsou položené. Zhruba nějaká průměrná nadmořská výška je asi 3600 metrů nad mořem. A vůbec pro samotnou Jižní Ameriku jsou ty vysoké lanovky poměrně častou součástí řešení městské hromadné dopravy. Tak, teďka už se dostaneme k lanovkám pozemním, na které už jsme mnohem více zvyklé, mají mnohem větší tradici v Evropě. Mnoha z těch lanovek, které byly zmíněny, nebo budu ještě o nich mluvit, už mají třeba nějakou i třeba stoletou tradici. Tohle je zrovna výjimka, pozemní lanová dráha v Lucemburku. Mám ji zde zejména z toho důvodu, že byla úplně nově vystavená v roce 2017, nikdy tam nebyla. Nehodnotím, jak kabiny vypadají, jaký je názor na ně, nicméně to, jak fungují, to... No, tam zrovna je paní. Dobře. Tady vlastně tím vloženým klínem pod tím samotným dělem té lanovky je potom dokázáno to, že celá ta lanovka je vlastně bezbariérová, je zvýšená kapacita té lanovky a výhled. Další lanovku, kterou zde mám, je z Norska. Ta spojuje druhé největší město Norska, Bergen, s horou Flobanen. Je to víceméně turistická lanovka, by se dalo říct, nicméně projíždí od toho centra města až nahoru a je z ní určitě nádherný výhled na celý fjord. Tak, pak tady mám zmíněnou jednu ze čtyř lanovek v Neapoli z Itálie.
Je to momentálně nejdelší pozemní lanová dráha, která je. Je velice využívaná, oblíbená a abych k ní měla naopak nejkratší lanovou dráhu pozemní, tak jsem vybrala tu pařížskou, která vede na Montmartre. Ta zase patří těm nejkratším a dalo by se říct, že to není pozemní lanová dráha, ale je to skoro takový šikmý výtah. No a tím se dostávám oslým můstkem k nám do Prahy, protože pak už se budeme bavit čistě o Praze. Tak jsem ještě do prezentace zahrnula vlastně nějakou naší historii pražskou lanovek. Pro mě ročníku 80. let bylo velké překvapení, že Petřín nebyla naše první lanovka, že jsme měli lanovou dráhu na Letnou, která byla ve 40. letech, teda bohužel už demontovaná, nebyla obnovená. Nicméně 2 měsíce na to, díky klubu českých turistů, kteří se zhlédli v Paříži na výstavišti v Eiffelově věži, že si postavíme novou rozhlednu na Petříně, tak máme vlastně Petřínskou rozhlednu a k ní se stala jako nezbytná stavba pozemní dráha na Petřín. Tenkrát vedla pouze na Nebozízek a byla až do nějakých předválečných první světové války funkční. Druhá generace lanovky na Petříně, ta už byla elektrifikovaná, nebyla na vodní pohon jako ta první. Vedla v trase, kterou známe dnes, tudíž z újezda z barokního přestavěného domu přes Nebozízek pod Hladovou zdí až nahoru na Petřín, kde byla postavena nová funkcionalistická horní stanice lanovky. A ta fungovala až do 60. let. Oba dva ty vagóny, jak první generace, tak druhé generace, vznikly v Ringhoffových závodech. A musíme si říct, že byly určitě velmi kvalitní, neboť právě už zmiňovaný podvozek z druhé generace lanovek se nám promítnul i do té třetí, byl použit. A vlastně až v 80. letech, kdy byla obnoven opět provoz na Petříně, byl na původním podvozku druhé generace vystavěna nová skříň podle Vladislava Staňka na Studénce. Takže a ta nám jezdí až dodnes. Loni oslavila 130 let jízdy a takhle jsem chtěla ještě na závěr k tomu k Petřínské lanovce říct, že k loňskému roku svezla asi 62 milionů osob, což je úctyhodné číslo. Ale abych nezapomněla na visuté lanovky v Praze, tak v 50. letech vznikl nápad udělat nějakou visutou lanovku i v Praze. Předtím byl nápad mít 3. Všechny 3 byly zhruba v oblasti Troji. Zrealizovala se pouze dětská lanovka v zoo. Byla navrhovaná ještě okružní lanovka kolem zoo a pak ještě byla nová navrhovaná ze zoo do Stromovky a do parku Veletržního paláce. Nicméně už tehdy byla, řekněme, odsunuta pro jednak teda sezónost, protože dřív se nepočítalo úplně s tím, že by byla kabinková, takže byla pro letní provoz a i nějaká ta krajinařina se do toho promítla, že se to vlastně nezrealizovalo. A tím už se dostáváme k tomu, co bude další prezentaci, co nám v tom, proto na ten úsek, že už vlastně v 50. letech jsme přemýšleli o tom, že něco takového vznikne, něco takového budeme mít. Jsme o 80 let poté, nebo 70 let, doufám, že realizační 80 let a třeba se nové lanovky dočkáme. Tak děkuju za pozornost. Tak
Tak znovu moc krát děkuju, tak jsme si prohlídli ty příklady dobré praxe, vidíme ty možnosti a teď už se dostaneme k tomu, co skutečně v Praze snad budeme brzy mít. Podíváme se na tu ambicioznější soutěž, kterou Praha vypsala. Podíváme se na výsledky soutěže na podobu lanovky Podbaba Troja Bohnice. Prezentaci bude mít William Matthews a Petr Schumann, takže já oba pány zvu na naše pódium. To vaše, pánové. Dobrý večer. Thank you for inviting us this evening. I have two apologies to make. Firstly, I don't speak Czech yet. So Peter is kindly translating. David by se vám chtěl omluvit, má dvě omluvy. První omluva je, že nemluví česky a já budu překládat, nebo teda prezentovat a překládat. He's not just a translator, he is a key member of the WMA team. So. A ne úplně dobrý překladač. My second apology is that I'm not William Matthews. I'm David Walker. I work for the company. I'm a director with William. David se omlouvá. Druhá omlouva je, že není William Matthews, je David Walker a dorazil, protože William se omlouvá z zdravotních důvodů. David je také ředitelem v WMA. So, who are William Matthews Associates? It's a good question. We are a small firm of architects working in central London. Takže pár slov o William Matthews Associates. Jsme malé studio v centru Londýna. There's 11 of us at the moment, but we are expanding. Je nás v současnosti 11, ale rozšiřujeme své řady. William spent nearly 20 years working for Renzo Piano in Paris. William dříve působil u Renzo Piana v Paříži po dobu asi 20 let. From the year 2000 until 2012, he worked on the Shard. He was the project architect on the Shard. When he finished that, he stayed in London and set up his own practice in 2013. Takže William byl project architect budovy Shard v Londýně a poté, co dokončil ten projekt, tak zůstal v Londýně a od roku 2013 má svoji vlastní praxi. Possibly our most well-known project is the Tintagel Castle footbridge, which was shortlisted for the RIBA Stirling Prize last year. Pravděpodobně nejznámější projekt studia WMA je pěší lávka k hradu Tintagel. Je to v Cornwallu na západě Anglie. And when you win a bridge competition, you get excited about bridges, so we started doing more bridge competitions and won the Brno road bridge over the river Svitava earlier this year. Takže po úspěchu s jedním mostem, další mosty přicházely skoro sami. Na začátku tohoto roku jsme se účastnili soutěže o nový most přes řeku Svitavu v Brně a zvítězili jsme. But our love affair with the Czech Republic started a year before that, when we won the Správa železnic competition in Smíchov 5 for the National Rail Headquarters. Ale ta romance s Českou republikou začala už minulý rok, kdy se studio účastnilo mezinárodní soutěže o novou centrálu Správy železnic na Praze 5 Smíchov a také jsme zvítězili. So, the cable car, who did we collaborate with? Boel was one of our main collaborators. Pavel's in the audience. A young architecture practice based in Prague.
They do a lot of infrastructure projects and public space. Takže je jednou z dalších společností, která na projektu pracovala taky, jsou Boel architekti odsud z Prahy. Jsou tady Pavel Pfeiffer je i tady v publiku. Dělají na infrastrukturních projektech, jsou malé studio. And recently won a competition for a bridge in Sofia, which hasn't come up on the screen, unfortunately. A v nedávné době zvítězili v mezinárodní soutěži o 300 metrů dlouhou pěší lávku v Sofii v Bulharsku. Is there? Ah, there we go. It's over there. The engineering was done by two firms, one in London, Expedition Engineering, who are probably most well known for the velodrome in central London, the 2012 Olympics. Takže tu inženýrskou stránku projektu zajišťovaly dvě firmy, Expedition Engineering z Londýna, kteří jsou asi nejvíce známí jejich projektem velodromu v Londýně na olympiádu 2012. They have done a number of infrastructure projects. Another one with WMA, the Bridgewater Triangle Bridge in East London, which will be completed at the end of 2025. Se studiem WMA pracuji na několik projektech, například tento trojúhelníkový most, který se jmenuje Bridgewater, a bude dokončen, no, je plánováno dokončení v roce 2025. But most importantly, they were the engineers for the London cable car pylons, also completed in 2012. A také byli inženýry lanovky v Londýně, která byla dokončena také při příležitosti letních olympijských her v roce 2012. In Prague, Jan Tomšu, Expedition introduced us to Jan Tomšu from Agile Engineering in Prague. He helped us with the Sprava Železnic competition, and he helped us with the cable car competition. And he's done projects such as Terminal East in Prague and the dungeon projects on the Vltava River. Takže Expedition nás taky seznámili se studiem Agile. Jan Tomšu je taky v publiku. A pracovali jsme s nimi na projektu Správy železnic na Smíchov, ale dělají spousty dalších projektů v Praze, například Terminál Praha Východ nebo kopky na náplavce. And the final member of the team, a company called DCSA, who are for 50 years they have been providing technical expertise on how cable cars work. They're based in Chamonix, and they do a lot of ski lifts, but they also do a lot of urban cable cars. And they gave us the advice for the technology within not just the pylons, but also the stations. Takže poslední studio nebo firma, která byla součástí týmu, je studio DCSA. Jsou z Chamonix, z Mont Blanc. Mají kolem 50 let zkušeností s navrhováním lanovek všude po světě. Samozřejmě se soustředí na lanovky horský nebo pro lyžování. Nicméně udělali spousty lanovek v městském prostředí. So that's the team. I'm now thankfully going to hand over to Peter to talk about the scheme. Thank you. Děkuji. Tak, teď už je to jenom na mě. Takže já začnu pár slovy o soutěži. Ta soutěž byla dvoukolová. Byli jsme vybráni do druhého kola z 23 uchazečů, kteří se o to ucházeli. Soutěž byla organizována společností MOBA. Byla to asi nejlépe organizovaná soutěž, jakou jsme kdy zažili. Bylo to velmi, velmi hladké a rychlé, možná až moc rychlé pro nás.
A zadavatelem soutěže, musím zapomenout, je teda dopravní podnik Praha. Ta soutěž, nebo teda to navrhování pro nás začalo v podstatě tím, že jsme přijeli do Prahy. Pět z nás přijelo na zahajovací workshop v Praze. Byli jsme se podívat jak na lokace stanic v Bohnicích, v Podbabě, ale tak i na místa, kde budou v budoucnu pylony. Zároveň jsme taky měli šanci pohovořit tedy se zadavatelem, ale i se zástupci městských částí, trošku se dozvědět o tom, jaké jsou přání od jednotlivých částí Praha 6, Praha 8 a tak podobně. No a ta lokace, která nám asi učarovala nejvíce, byla lokace v Troji. Je naprosto neuvěřitelně malebná krajina, velmi unikátní v tom, jak strmé kopce jsou přímo až k břehu Vltavy. A to, že je to všechno ve velké blízkosti vůči centru Prahy, to vám trošku závidíme z Londýna. Tak a teď teda jsme měli začít pracovat a jakým způsobem navrhnout takhle komplikovanou stavbu za tak krátký čas, protože jsme měli asi jenom 6 týdnů, nebo necelých 6 týdnů. Rozdělili jsme si to na dvě hlavní témata. První téma byly jakési vnitřní limity, to se týkalo především těch limitů, které pocházejí od té technologie, to znamená ten systém 3S. A ten druhý vnější limit byl kontext a jakým způsobem řešit to, že každá ta lokace je jiná, má jiné požadavky a tak podobně. Takže jenom pár slov o tom systému 3S. Je to systém založen na třech lanech. Ty dvě vnější lana jsou nosná, to jedno prostřední lano je tažné, ty vnější lana jsou metr od sebe a dohromady ten systém je velice stabilní, takže to umožňuje přenášet kabiny až o kapacitě 35 lidí. Také je možné přenášet nebo přemostit vzdálenosti až o asi 3 kilometrech, což bylo vidět tady na tom videu prostřed. A ten systém je velmi robustní, a to znamená ale i relativně rozměrný. To znamená, na tom posledním obrázku je vidět stanice na Štubaji, přestupní stanice, kde se vlastně ty vzdálenosti, kdy kabina přijíždí do stanice, brzdí, lidé nastupují, vystupují, tak se vlastně zdvojnásobují, protože to běží ve dvou z obou směrů. A co to znamená pro Prahu? Zadavatel vybral tento systém, předpokládáme, že právě kvůli kapacitě a právě už kvůli té zmíněné trošku dočasné náhradě té tramvajové trati. Ta kapacita toho systému je 2000 lidí za hodinu v jednom směru. Už zmíním jenom pár těch dalších klíčových dat. Rychlost mezi stanicemi je 6,5 metru za sekundu. Ta celková délka trasy je 22 km. Kapacita těch kabin, jak už jsem zmiňoval, 35 osob a celkově máme 17 kabin. Ještě asi vhodné zmínit, že ten systém tím, jak je robustní, tak je zároveň odolný i proti řekněme, nějakému středně silnému větru, takže může fungovat i za těchto podmínek. A stejně tak další výhodou je, že není potřeba pod tím systémem a pod těmi lany nějakým způsobem vykácet tu přírodu, která tam je. To znamená, určitě všichni víme, že když jsme na horách, tak pod těma lanovkama je takový koridor úplně prázdný. To v tomhle případě nebude potřeba. No a to druhé hlavní téma byly ty lokace. Takže jsme tady na severu Prahy, spojujeme Podbabu, Troju a Bohnice, překlenujeme řeku a stoupáme do kopce. Tři naprosto unikátní lokace, každá s jinými požadavky a měli jsme je spojit jedním systémem, což vlastně byla docela výzva. Pokud se přiblížím trošku blíž, na situaci už jsou vidět přesné lokace těch stanic. Takže stanice Podbaba úplně dole, nahoře stanice Bohnice. Teďka jsem rozsvítil ještě i pylony, takže vidíte, že
Na Císařském ostrově máme dva pylony, ve směru do Bohnic, v kopci jsou pak, nebo v tom svahu jsou tři další pylony. Už ze zadání nám byl dán, výškový profil, stejně tak jako horizontální lokace těch pylonů. To znamená, že to s tím jsme nějakým způsobem pracovali. Na některých těch místech jsme se to snažili optimalizovat. Především ten výškový profil stanic Podbaba nebo Troja jsme snažili snižovat, co nejvíc to šlo, ale zároveň samozřejmě pořád zachovat tu funkčnost. No a ty limity jsme ve finále nějakým způsobem se sumarizovali do takového toho parametrického modelu, který v sobě zahrnoval jak prostory pro technologii, to jsou ty stanice, ty červené objemy, které vidíte v tom modelu Prahy, tak i jakési vzdušné koridory pro ty gondoly. Ta gondola jednak samozřejmě se hýbe, musí se pro ní nějakým způsobem vytvořit to místo. Zároveň pokud fouká vítr, tak se i trošku nahýbá. To znamená, od svislé osy se může vyklonit až o 17 stupňů. To znamená, to jsou ty růžové dlouhé hady. To byl v podstatě začátek pro nás architekty, kdy jsme mohli konečně začít navrhovat. To znamená, to červené, co vidíte před vámi, je ta minimální obálka té technologie, kterou jsme museli nějakým způsobem zajistit. To bílé je linie, kde je nástupiště. To všechno nám bylo dáno z té technologie. Ta výška toho nástupiště je daná právě k vzdáleností lana výškou gondoly. V tomto konkrétním případě je dobré zmínit, že ty projekty všechny jsou koordinované i s budoucí infrastrukturou, takže i v případě, že se postaví ten tramvajový most z Podbaby do Troji, tak tam nedojde k žádné kolizi, už je na to vlastně už je to nějakým způsobem do toho zakomponováno. Pro ten návrh stanic byl pro nás, měli jsme takové dvě důležité teze. První teze bylo udělat co nejkompaktnější objem všech těch střech a co nejtěsněji obalit ten požadovaný objem těch technologií s nějakou akustickou obálkou. Tím jsme se snažili docílit toho, že ty stanice budou co nejméně nějakým způsobem rušit v tom okolí, ale stejně tak to snižuje i náklady na výstavbu, na údržbu a uhlíkovou stopu projektu. Druhá hlavní teze byla nástupiště. Ty nástupiště jsou otevřená, takže umožňují kontakt s okolím. Zase je to v podstatě stejně jako jakákoliv jiná zastávka v Praze. Všechny zastávky pražské integrované dopravy jsou chráněny, řekněme, před deštěm, ale nemají boční ochranu ze všech stran, tak stejným způsobem i tady nástupiště budou chráněna vlastně tou technologií ze zhora. Nicméně nemají tam žádnou fasádu z boku, není tam žádné zasklení. To opět snižuje to náklady na výstavbu, na údržbu a i to opticky snižuje ty stanice. Vypadají vlastně menší, než kdyby to byl jeden velký objem. No a u stanice Troja je určitě dobré zmínit také, že to je stanice, kde je uschováno všech 17 gondol přes noc, takže nachází v té severní části stanice je depo, kde probíhá údržba a servis a čištění. Tak, teď se mi nějak zasekla prezentace, aspoň jedna z nich. Tak, tady už jsou vidět všechny tři stanice. Všechny vlastně udržují ty hlavní principy. To znamená otevřené nástupiště a minimální obálka technologie, ta střecha. Nicméně mění se při tom, když dosedají na zem. Ten parter nebo to, jakým způsobem se řeší to přízemí, je u každé stanice individuální a vždycky to reflektuje to, co v tom území je potřeba. To znamená, stanice Bohnicí je nad ulicí Loďská, to znamená velmi jiný stav než stanice Podbaba například.
No a jenom pro srovnání tady je vidět, jak tvrdě ta forma vlastně pracuje, že to je opravdu plné těch technologií a je to, co nejkompaktnější jsme to mohli udělat. A podobný princip se opakuje i když ukážu situaci. Ty stanice jsou velmi daleko od sebe, nicméně udržují si nějakou jakoby souvislou formu, nebo dalo by se říct, že jsou jednou rodinou, hovoří jedním jazykem a ten jazyk se proměňuje podle toho zase, jak je v tom jednotlivém kontextu potřeba. Na diagramu vpravo je vidět, že opravdu je to jakoby jedna forma, která by se dala rozřezat a nějakým způsobem dát na ty jednotlivé lokace. Ten podobný princip se opakuje i v půdorysech, to znamená, ty střechy se zase, je tam nějaká souvislá linie. Ta linie vychází především z geometrie lana. To lano a vlastně přeneseně i ten pohyb těch gondol určuje to, jak ta geometrie vypadá a propisuje se to do těch střech. I právě proto, jak těsně obalujeme ty potřebné objemy. Tak a teďka pár slov o jednotlivých stanicích. Stanice Podbaba, jak už jsem zmínil, je jedna z těch kompaktnějších. Má tři vrstvy, tři úrovně. Ta už zmíněná, ta technologie, ta obálka akustická, ta úroveň nástupiště a pak úroveň přízemí. Přičemž to přízemí především pracuje s tím, jak navazuje na jednotlivé módy pražské integrované dopravy. To znamená, máme v blízkosti tramvaj, autobus, vlak. A pro nás bylo důležité vymyslet ty spojení co nejefektivnější, aby se co nejrychleji dalo přestoupit z jednoho módu dopravy na druhý. Ta zbylá část toho přízemí, tady uprostřed, tak tam v tuto chvíli jsme tam navrhli nějaký drobný prodej, cykloservis, kavárnu a tak podobně, ale víme, že to je na diskuzi v dalších fázích projektu dle toho, co bude potřeba tam vymyslet. U stanice Troja pro nás bylo zásadní co nejméně narušovat tu krajinu. Jak už jsem zmínil, ta krajina je neuvěřitelně malebná a ty břehy té Vltavy jsou dost zásadní a ten ekosystém, jakým způsobem tam funguje, tak jsme rozhodně nechtěli nějak narušovat. To znamená, přizvedli jsme tu stanici nad tu krajinu a to jednak teda z toho prvního důvodu a z druhého důvodu. Ten druhý důvod je, že ta stanice je v záplavovém území Vltavy. To znamená, ve chvíli, kdyby ta stanice dosedala plně na zem, tak ta voda, která by nemohla projít, by se nějakým způsobem vylila na druhé straně například nebo tak podobně. A pár slov k tomu vnitřnímu uspořádání. Ta stanice Troja zase má několik vrstev. Ten vstup je jenom jeden. A pokud přijdete ke vstupu, vystoupáte do úrovně mezaninu, tak to je ta úroveň za právě tou dřevěnou fasádou, kde si můžete vybrat, kterým směrem se vydáte, ať už třeba do Bohnic nebo do Podbaby. Opatrovíš je pak ta úroveň toho nástupiště. Co se týče umístění v rámci té situace, tak opět bylo důležité navázat na cesty, které tam v území jsou a zároveň navázat na budoucí plánované projekty, například nový vstup do zoo nebo případně nové stanice tramvaje, které v tom území teda v budoucnu můžou být. A poslední stanice Bohnice, vypadá vlastně nejjednodušší, je to jenom jedna střecha, která se nějakým způsobem formuje podle toho, jak je potřeba. Ta úroveň nástupiště je skutečně minimální, jenom co nejefektivněji dostat se z gondoly ven anebo dovnitř. A ta střecha, přestože vypadá velmi jednoduchá, tak opět pracuje docela tvrdě.
zastřešuje jednak teda tu stanici lanovky, ale také přikrývá pod sebou tramvajové zastávky. Ty tramvajové zastávky se tam také plánují postavit. Bude tam konečná tramvajové tratě. To byl jeden z požadavků v rámci zadání. No a kromě toho, v rámci toho území jsme se snažili taky nějakým způsobem kultivovat ten veřejný prostor. V současné chvíli ta ulice Loďská je trošku pozapomenutá, je tam vysokokapacitní komunikace, kterou jsme se snažili zúžit. Doplnili jsme cykloinfrastrukturu a vytvořili jsme nový, pracovali jsme na novém konceptu s krajinářským architektem, jakým způsobem doplnit tu ulici tak, aby to vypadalo trošku více městsky. To znamená, v tomto případě se tam doplnili aleje stromů například. Každá ta stanice měla, tím, že jsou v jiném prostředí, tak měli úplně jiný krajinářský koncept, takže tady v tomto případě to bylo zrovna ty stromořadí. No a teďka pár slov k tomu návrhu toho pylonu. Asi všichni známe ten pylon, který vidíme napravo. To je taková standardní situace, je to trošku změť různých technologických a konstrukčních prvků. To by samozřejmě nebylo úplně ideální v rámci Panoramatu Prahy, proto jsme k tomu přistoupili tak, že jsme se snažili navrhnout silnou siluetu, která v sobě integruje všechny ty požadavky. Ať už je to údržba, ty konstrukční požadavky, a nebo všechny ty technologické prvky, které tam jsou potřeba. Těch pylonů máme 5, jak už jsem zmiňoval. Ta výška je od 33 metrů až po 46,5. Ta koruna toho pylonu je vždycky stejná. Ta se opakuje právě kvůli tomu, že ty servisní a ty konstrukční požadavky jsou vždycky stejný. Zatímco ta noha toho pylonu se mění podle toho, jak vysoký ten pylon musí být. Nejvyšší pylon je u stanice Troja na Císařském ostrově. A podobný příběh vlastně se pořád opakuje. Snažili jsme se i co nejefektivněji udělat tu patu toho pylonu, ať už z toho důvodu, že jsme chtěli být ohleduplný v určité krajině v rámci toho svahu do Bohnic, tak i ve chvíli, kdy jsme na Císařském ostrově, tak zase co nejminimálněji zasahovat do toho průtočného profilu Vltavy, v případě povodní. A to byl taky moment, ty pylony byl moment, kdy mohli zářit naši inženýři, takže inženýři z Expedition Engineering postavili statický model celého systému, kdy analyzovali jaký dopad od toho, jak tam projíždí ty gondoly. A je dobré zmínit, že to nejzásadnější zatížení není vertikální, ale vlastně to bylo kroucení, protože ty lana každé se pohybuje jiným směrem a ten pylon má vlastně tendenci se nějakým způsobem rotovat a otočit vždycky podle toho, jak tam projíždí gondoly. Úplně na závěr doufáme, že se budeme moct pokochat tou siluetou pylonů, ať už z gondol, nebo i třeba z kajaku. A ještě jsme si připravili krátký průlet tím, jak by to teoreticky mohlo za těch pár let vypadat. Letíme směrem z Bohnic do Troji a na pozadí vidíme Podbabu. Tak vám děkuji za pozornost. Tak děkuji moc krát. Byl to náš 3D model? Doufám, že jo. Byl. Institut plánování rozvoje poskytuje 3D modely zdarma, kdybyste chtěli modelovat lanovku nebo jinou veřejnou dopravu. Tak to byla lanovka z Podbaby do Bohnic, tak jsem zmiňoval, že to je ta odvážnější. A teď se podíváme na tu, nevím jak to říct, ne méně odvážnou, ale takovou jako puntičkářskou práci, protože lanovku na Petřím všichni známe, už jsme s ní určitě všichni jeli. A
připravit design nového vozu je samozřejmě velká výzva. Takže já poprosím Anu Marešovou za Anna Marešová Designers. Doufám, že tentokrát je to skutečně Anna Marešová. A podíváme se na prezentaci, představení toho návrhu. Tak prosím, vítejte. Dobrý večer. Máte ještě energii? Já vám moc krát děkuju, že jste dorazili, protože to je skvělý, že máte zájem o lanovky a asi zřejmě o kolejová vozidla. Já zkusím být taková short and sweet, abyste potom mohli se věnovat plně i diskuzi. Já se jmenuji Anna Marešová, jsem produktová designérka a s naším týmem vlastně jsme zvítězili v soutěži o lanovku na Petřín. A když jsme se loni dozvěděli o té soutěži, tak vlastně jsme o tom začali přemýšlet tak, že ta lanovka, za prvý je to lanovka, kterou máme strašně rádi, máme ji spojenou s naším dětstvím. A zároveň ta lanovka už tady je 130 let, takže má bohatou historii. A bylo důležité o ní přemýšlet trošku jinak, než vlastně o té lanovce, třeba co jste viděli předtím, protože ta vzniká úplně na zelené louce. Takže jsme se vlastně dívali, jak ta lanovka vypadá teď, jakou měla historii a co nám přišlo důležité, jak jsme chtěli vůbec k tomu designu přistoupit, bylo to, že jsme ji chtěli udělat takovou vlastně jako odhalenou, poctivou a vlastně hodně takovou přístupnou lidem. To znamená, aby když tam přijde někdo, kdo tou lanovkou jezdí od dětství, kdo ji zná, aby se tam cítil vlastně dobře a bezpečně. Ale zároveň jsme chtěli, aby ta lanovka byla atraktivní pro i zahraniční turisty, protože těch je třeba 80%, co tam jezdí, ale těch 20% těch lokálních lidí tam zase jezdí často. Takže vlastně to byl takový vlastně i zajímavý úkol z tohohle pohledu. A chtěli jsme ji udělat fakt odhalenou, zároveň nenápadnou, aby nerušila ten kopec, ale aby z ní bylo skvěle vidět. A samozřejmě ten kopec má taky svoji nějakou atmosféru, takže aby ho nenarušovala a zároveň, i když teda někdy se o té lanovce říká, že to je nejlevnější lyžařský vlek, tak protože tam jezdí snowboardisti někdy, když napadne sníh, tak jsme ji nechtěli mít sportovní. Chtěli jsme zachovat vyloženě městský ráz té lanovky a udělat ji vlastně, aby to nevypadalo jak lanovka někde na Kids Beal. Takže jsme se podívali na to, co tam jezdí teď, a protože to je ta lanovka, která je to lanovka, která vznikla v roce 85 a vlastně mezi tím byla vlastně mezera, kdy tam 20 let nic nejezdilo, tak vlastně jsme si říkali, že asi není dobrý navazovat ani na to, co bylo předtím, že to už se nikdo moc dobře nepamatuje. A ty vozy, které jsou tam teď, tak vlastně krásně zestárly, jsou nádherně subtilní a z toho jsme vyšli. Vzali jsme si takový tři základní body, základní prvky, které tam jsou výrazný na té současné lanovce, což je vlastně taková linie toho, té spodní masky. Potom ta boční silueta, kde vlastně tam vůbec nejsou znatelné ty dveře, že tam vlastně je zachovaná ta linka. A pak vlastně celá ta silueta, která lemuje celé to vozidlo. A vlastně jsme to posunuli do současné podoby. Není to tak, že jsme vlastně tu lanovku vzali a udělali jsme repasy, je to vlastně takový posun, je to posun vlastně i tvarový a zároveň i technologický samozřejmě. Tady ještě vidíte tu linku těch starých lanovek, to už tady nebudu rozebírat, to už tady proběhlo, ale zároveň jsme nekoukali jenom do historie, ale určitě jsme se dívali i na lanovky ve světě a právě, že se nám líbila ta obnaženost toho, že vlastně jsme nechtěli, což je takový znak, si myslím, v současné veřejné dopravě, že hodně ty věci nabobtnávají, že se tam hodně věci zakrývají a samozřejmě potom, když se jde do té výroby, tak ty věci potom nemají tu subtilnost a zbytečně třeba, když to řeknu tady u těch dveří, tady jsou krásně na té modrý lanovce vidět, jak jsou tam vlastně přiznané ty dveře, takže vlastně jsme se inspirovali i vlastně ve světě. Samozřejmě je to i taková i nám to přišlo zajímavé s tím, že když třeba jste v Londýně, jsou tam ty double deckery a vlastně oni každých 10 let udělají
nový double decker, ale furt si nese nějakou svoji historii, tak vlastně to jsme chtěli do té lanovky také dostat. Tady už ji vidíte a vyjíždí teda tady ze stanice Újezd a co vlastně jsme chtěli, aby z té lanovky bylo fakt skvěle vidět, protože ten výjezd na ten kopec, hlavně pak na ten Nebozízek, je úplně unikátní, takže jsme se snažili otevřít hlavně tu přední část, kde vidíte, že vlastně v tom průhledu je vlastně sklo a je celý prosklený strop, který můžete vidět z boku, taky dole na Újezdě. A v podstatě jsme tam zachovali tu subtilitu té lanovky. Tady je vlastně vidět z té druhé strany. Je to vlastně hrozně srandovní navrhovat lanovku, protože ona má dva čumáky a dva zadky. Takže ona vlastně se proměňuje jenom tím, že když jede vlastně nahoru, tak jí svítí přední světla bílé a vlastně ta zadní část je vlastně svítí červeně, takže vlastně to bylo hrozně zajímavý pro nás. A samozřejmě bylo ještě zajímavý, to takový úplně mimo tu prezentaci, že jsem zjistila, myslím, že to zjistili všichni, že všichni tomu říkají tramvaj. Že vlastně, když jsme to řešili jedno s kým, tak vždycky jsme říkali, že to je tramvaj. Tady je vidět vlastně vstup do lanovky je vlastně průchozí, jako ta současná lanovka. Rozměr dveří je 1100 mm. Je to tak, aby vlastně tam mohl pohodlně být i vozíčkář, což vlastně v současné době ta lanovka má jednostranné dveře, ale vlastně byl požadavek, aby byly vlastně dvoukřídlí. Ještě jsem chtěla říct, což jsem zapomněla říct na začátku, že jsme měli dost striktní technické zadání, takže tam nebyl ani prostor na nějaké okázalosti nebo nějaké vlastně výstřednosti, což ani teda myslím si, že s naším týmem ani tímto směrem bychom nešli, i kdyby to bylo možné, ale zároveň jsem chtěla říct, že to technické zadání bylo velmi, velmi striktní, takže bylo důležité se držet i toho zadání a vlastně zároveň i toho, aby ta lanovka byla vyrobitelná a aby byla i po 30 letech dobře používatelná. A já vlastně to vždycky u té dopravy mám tak, že vlastně by vás neměla štvát ani po těch 30 letech, naopak by měla hezky stárnout, což je úplně jiný princip, než když designéři navrhují auta, tak tam se to právě dělá tak, že se to navrhuje v podstatě jenom na určitý čas, je to vlastně hodně trendová věc, tak vlastně ta hromadná doprava je úplně obráceně. Tady vidíte zavřené dveře a už můžeme překročit k interiéru. Ten je dělený do čtyř oddílů, s tím, že je tam vidět, protože to je vlastně i ta lanovka jde 3 minuty nahoru a vlastně i z pohledu toho, jak ty lidi rychle nastupují do té lanovky a kvůli bezpečnosti to bylo vlastně nejlepší řešení. Tady poskočím, tady můžete vidět, že je úplně průhled celou tou lanovkou, že vlastně ty přepážky jsou ze skla. Takže vlastně ta lanovka opravdu je vzdušná a vidíte úplně celý ten průhled. Zvolili jsme tam sklopné sedačky, protože jsme zjistili, že když ty lidi tam nastoupí, tak si sednou a když ta lanovka se rozjede, tak si všichni stoupnou a koukají. Takže vlastně je to vyřešené tak, aby samozřejmě tam mohli ty lidi sedět, ale samozřejmě, když se ta lanovka sklopí, tak najednou tam vznikne spoustu dalších míst na stání, zároveň ta sedačka, když se sklopí, tak když si všimnete toho obloučku, tak je to vlastně určený na to, že se tam člověk může pohodlně opřít. Asi se mi nezasekla, dobrý, tady vlastně jenom přehled nějakých materiálů, samozřejmě ta snaha je tu lanovku udělat tak, aby byla vyrobitelná, snadno udržovatelná, a takže vlastně jsou i volený ty materiály právě k tomu aby nestárly. To je vlastně pro nás hodně důležitý. Technický výkres, rozměry, to si pak můžete někde načíst, jak je velká, ale to vás tady nebudu tím zatěžovat. Tam ještě vlastně v zadání bylo, že máme udělat variantu, když by tam byla ještě obsluha, to vlastně pro
on to není řidič, ale je to obsluha té lanovky, takže vlastně tady byla ještě ukázka té lanovky s obsluhou. A tady vidíte ten výhled právě na tu noční Prahu, což nám připadá úplně ten nejhezčí moment, kdy prostě ta lanovka vyjíždí na ten nebozízek, kdy se tam vlastně zvedá nad ten kopec. A zároveň by nás bavilo, kdyby jsme tam mohli třeba do toho zasáhnout i tím, že by tam byla třeba nějaká ambientní hudba a bylo by tam samozřejmě ambientní osvětlení, aby vás nerušilo při tom výhledu. Větrání je zajištěno vlastně na obou stranách vlastně jsou dvoje výklopná okna, tak právě, aby tam bylo nejlepší proudění. Taky jsme k tomu vytvořili sadu ikonek, protože jsme si říkali, že ta lanovka právě by měla být dotažená do posledního detailu. Tady jsme si vlastně pohráli s tím, že ty, co jsou na zemi, tak jsou čtvercový a ty, co jsou vlastně na bočnicích, tak jsou v kolečku, protože samozřejmě ta lanovka, jak je sklopená, tak tam pak vycházejí ostrý úhly a tam ten čtverec prostě nedáte. Takže jsme udělali vlastně dvě varianty, takže čtverec a kolečko. A v zadání taky bylo, že bychom si měli zamyslet nad tím, jak udělat nějakou interakci právě těch dvou vozů, když se potkávají, protože tam je takový skvělý moment, právě když, já myslím, že jste asi všichni tady jeli lanovkou na Petřín. Kdo nejel, ať zvedne ruku. Všichni jeli, tak skvělý, takže to tam znáte. Takže tam vlastně je ten moment, kdy se ty lanovky potkávají, všichni na to vždycky čekají, oni se tak zpomalej. A vlastně v tom zadání bylo, že bychom tam měli udělat nějakou interakci a nějak jakoby tam do toho dostat to, že to je ten Petřín a tak dále a tak dále. My jsme nad tím seděli a teď jsme si říkali, sakra, co s tím, protože vlastně se nám nechtělo do toho čistého designu dávat nějaký další světlo nebo nějakou signalizaci. A říkali jsme si, že by se tam mělo dít něco, co nenaruší ten design, ale zároveň, aby to bylo zábavné pro ty lidi, pro ty cestující a zároveň, aby to bylo úplně jasný a že tu interakci, která se tam stane, ty lidi pochopí, ucítí, uvidí a je jedno, v jakém vozu jste. A nakonec nás napadla taková myšlenka, že když je to kopec lásky, tak tam vlastně dochází k tomu, že když se ty tramvaje míjí, tak jeden vůz vlastně mrká na ten druhý a ten zčervená, takže zčervenají světla, takže to znamená, že je jedno, v jakém tom voze jste, protože buď víte, že jste ti, co mrkali, anebo ti, na který bylo mrkáno. A ještě by to mělo být tak, že nikdy nebudete vědět, s kterým tom voze budete, takže si můžete potom podle toho říct, co se vám v budoucnu stane, jestli vy se zamilujete, nebo se někdo zamiluje do vás. Já bych poprosila video teď. A se zvukem, prosím. No a protože my tu lanovku nevnímáme jenom jako ty vozy, i když to zadání teda bylo pouze na ty vozy, tak nám to nedalo a nějak nemůžeme zavřít oči nad tím, že tam vlastně je nástupiště nebozízek, pak je tam vlastně ještě ta stanice Petřín. A takže jsme
si nějak potřebovali naznačit, jak by to vypadalo ideálně v celý té vizi. Takže jsme vlastně vzali ten vstup, kdy vlastně, což je vlastně zajímavý, když se podíváte, tady už je teda zvětšený na té fotce a tady dole je vlastně současný stav. A tou lanovkou projde 2 miliony lidí za rok, což je skoro jako zoologická zahrada. A když se podíváte, jak má zoologická zahrada velký vstup, tak je to velký nepoměr. Takže jsme si říkali, že by bylo fajn ty dveře trošku rozšířit a vlastně sjednotit fasádu a vlastně udělat ten vstup takový přívětivější. To samé jsme vlastně udělali s vlastně i s těma nástupištěma, kdy vlastně ten spodní obrázek, to je současný stav, kdy vlastně tam je mramor, je tam vlastně studená zářivka a vlastně člověk, když tam přijde, tak se úplně necítí, jak to říct, no když tam přijdete v zimě, tak to není nic příjemného. A tak jsme udělali vlastně takový návrat v čase, protože za tím mramorem jsou schované cihly, které tam byly vlastně v tou původní stanicí, která tam byla postavená v roce 1932. A pak vlastně ty cihly byly v bílé, takže my jsme vlastně udělali celý ten vstup a celé to nástupiště znovu. A samozřejmě ta lanovka v tom vypadá výrazně líp, než vlastně v tom šedém prostředí. Taky nás zajímalo, jaký jsou názory lidí na to, že se bude měnit vůz nebo vozy lanové dráhy na Petřín. Zjistili jsme, že je hrozně důležité vysvětlit veřejnosti, že to je nutné, že ta změna je nutná, protože často lidi na sítích vlastně tam jsou diskuze, proč se vlastně ty vozy mají měnit. A myslím, že základ a je důležitý říct, že ta, co tam je teď, ta lanovka, tak prostě na podvozku z toho roku 35 a už nastává čas, to nastal čas, myslím si, že už teď je to na hraně a že se to musí změnit a musí se to udělat znovu. A zároveň mě zajímalo, co na tu změnu říkají lidi typu Janka Rubeše, který vlastně je člověk, který tu Prahu propaguje, má jí rád, a ten řekl jednu větu, že šahnout na něco, co mají lidi rádi, je těžký úkol. Takže ten průzkum, my jsme si dělali průběžně a spíš až i po tom, co jsme zvolili tu naší cestu, jak se vydat, jako jakým směrem se vydat. A tohle nám potvrdilo to, že chceme, aby ta lanovka byla zajímavá pro vlastně jak pro lokální lidi, aby jí měli rádi, tak samozřejmě i pro turisty. A já bych chtěla hrozně moc poděkovat za pozornost a taky bych chtěla poděkovat týmu, tady část týmu je, takže bych chtěla ještě představit Tomáše Chludila, Jakuba Žanonyho, Karel Bůr, který tady asi není, pak ještě Františka Kásta, což je grafik, a ještě tam je spoustu dalších lidí, tady ještě kolegyně Žaneta Vávrová, takže ten tým vlastně je rozložený, takže každý tam opravdu má tu svoji část vlastně jsme tak, jako bych řekla, hezky rozložený v tom, kdo co má na starosti. Tak vám moc krát děkuju za pozornost. Moc krát děkuju, poprosím svoje kolegy a kolegyně, aby mi pomohli se sezením a do diskuzního panelu pozvu naše řečníky a hosty, pozvu Adama Scheinera, pozvu Petra Šumu, Anu Marešovou zpátky, Lukáše Titla, za dopravní podnik nově Pavla Kejhu, toho zde vítám, a za MOBu poprosím Julii Hiskou, kterou zde taky vítám. S těmi se setkáváme dnes večer poprvé, poprosím je tady do diskuzního panelu. Vás poprosím, abyste si rovnou připravili, rozmysleli otázky, dám vám možnost se zeptat. Vítám tedy i znovu diváky u obrazovek, kteří nás případně sledují. Vy můžete pokládat dotazy přes slido.com, mnoho dotazů už tam je položeno, ale od jednoho diváka, takže pokud máte někdo ještě nějaký další dotaz a nenajdete ho v dotazích pana Fištrona, tak
On se tak jmenuje, to ne, že bych ho přezdíval. Takže budete mít možnost. Já vás tady všechny vítám, moc děkuju za to, že jste si na nás udělali čas. Poprosím rovnou dotaz na pana Kejhu za dopravní podnik. My jsme viděli, že lanovka by měla mít bezbariérový ten vůz, je tam připravená plošina, která vlastně poskytuje prostor. Děkuju. Zatím ale ty stanice nejsou uspůsobeny tomu, takže bude tam docházet k tomu, že se upraví to schodiště a podobně? Dobrý večer. Při tom zadání jako takovém jsme se tou otázkou bezbariérovosti samozřejmě zabývali a už v minulosti, v roce 2015-2016, kdy jsme dělali rekonstrukce mostu, tak i na to jsme mysleli. Bohužel celý ten svah jako takový, ty cesty jsou poměrně svažitý a imobilní nemohou bezpečně jezdit sami. A my máme samozřejmě na horní a spodní stanici nějaký projekt, nějakou vizi, jak by to šlo udělat. A vzhledem k tomu, že by se měla ve spodní stanici vlastně rušit část té naší současné technologie, tak jsme na to připraveni, ale v zásadě současně s tímto projektem zatím neplánujeme výstavbu, ač v tom zadání třeba pro ty vozy samozřejmě byla zmíněno to, že už by měli být připraveni do budoucna, aby jsme neznemožňovali právě výstavbu bezbariérových přístupů. Děkuju mockrát, tak poprosím, pokud máme dotaz v publiku, prosím. Poprosím předat mikrofon. Děkuju. Dobrý večer, Emma Rónová. Já mám dotaz na vás, na všechny, a navazuje na tu vlastně první otázku, kterou někdo položil asi online. A chtěla jsem se zeptat, znáte vyhlášku 398/29, která je platná od roku 1994? Pan Scheinherr, určitě ano, protože tomu to opakuji na každém zasedání magistrátu zastupitelstva, ale mě by zajímalo, jestli jeden každý z vás může říct, že tu vyhlášku zná a dodržuje. Jedná se o bezbariérovou vyhlášku samozřejmě. Asi nemusí odpovídat každý, případně pane Scheinherr, jestli můžete zareagovat. Já zareaguju za celé. Vy odpovídáte za to, že by celé město hlavní mělo město, pohledem města. Samozřejmě, že tu vyhlášku známe a u všech novostaveb ji implementujeme a děláme všechno pro to, aby jsme rekonstruovali stanice metra, tramvajové zastávky, autobusové zastávky, aby tu vyhlášku také splňovali, ale ve městě, které se rozvíjelo posledních 700 let a ulice jsou stavěné na nějakých základech, tak prostě musíme jít postupně. Tak děkuju. Já se zeptám na lanovou dráhu z Podbaby do Bohnic. Je tady dotaz na ochranu například před blesky. My jsme viděli ochranu před povodněmi a možná nás napadne i bezpečnost takovéto lanovky jako taková. Jsou u podobných vozidel, lanovek, jak jsou časté nehody, jak je ten systém vlastně bezpečný, protože není to typ přepravy, který by mohl každému vyhovovat. Z tramvaje pravděpodobně nikdo strach nemá, z lanovky by mít mohl. Tak je to otázka na Williams Matthews a případně na mého kolegu Lukáše Titla. Tak já zkusím začít. Každý ten systém má nějaké různá specifika. Ten systém, kterým jsme se zabývali my, tak ten je považován za jeden z těch nejbezpečnějších, co jde. To znamená, tady doufáme, že nemáme čeho obávat. Nicméně ty procesy, jakým způsobem nějakou evakuaci nebo nějaký podobný nebo něco podobného udělat, tam jsou. A každý ten dodavatel to má oskoušený a věřím, že když to funguje všude v Alpách, tak to samozřejmě bude fungovat i v Praze. Lukáši, ty jsi se tím zabýval, tím průzkumem trošku, tak máš pro nás dobré zprávy? Já doufám, že jo, jednak ty lanové dráhy
procházejí s různými testy a musí splňovat ty nejpřísnější bezpečnostní limity, především ty nové lanové dráhy, o kterých se tady mluvíme. A ono teďkon v České republice ta bezpečnost lanových dráh je trošku skalena tím minulým rokem, kdy došlo k tragické nehodě lanové dráhy na Ještět, ale jinak se dá obecně říct, že ty lanové dráhy vlastně patří k nejbezpečnějším druhům dopravy, přestože z laicky, jak ta lanovka visí ve vzduchu, tak se může zdát, že to je nebezpečné, ale statistiky mluví jasně, že naopak opak je pravdou, že jsou to ty nejbezpečnější druhy dopravy. Anna Marešová předtím zmiňovala tu diskuzi veřejnosti, jak se o tom baví. Ten projekt lanovky z Podbavy do Bohnic je daleko kontroverznější v tom smyslu, že je to opravdu velký projekt, velká stavba, poněkud netradiční pro mnoho Pražanů a vlastně celorepublikově. Jak moc náročná je, a ty jsi to Lukáši zmiňoval, ta stavba té tramvaje, protože ty jsi zmínil, že je potřeba postavit tunel, ale předpokládám, že je potřeba i most a tak dále. Skutečně je to tak náročná stavba, že teď se vyplatí postavit lanovku a čekat na to, než budeme moct udělat tramvaj, nebylo by lepší rovnou se soustředit na tramvaj? Jak se na to město dívá? Ty náklady, jak už tu bylo zmíněno, tak jsou v podstatě třetinové, kdy ta lanovka nás vyjde na nějaké 1,5 až 2 miliardy korun. U tramvaje, jelikož je to spojeno s dlouhým mostem a návazným tunelem, tak to dosahuje až 8 miliard korun. Proto si myslíme, že i vzhledem k povolovacím procesům a jejich rychlosti a vzhledem k rychlosti stavby, tak v této době, kdy stavíme metro D, plánujeme dostavět městský okruh, stavíme mnohem prioritnější tramvajové tratě, mezi něž patří třeba návazná tramvajová trať do Suchdola, tak ty finanční i možná i ty pracovní kapacity musíme rozmístit tak, aby jsme je efektivně rozmístili tak, aby jsme toho dokázali udělat co nejvíc. A proto jsme došli právě k lanovce. Jinak bychom čekali na tramvaj minimálně dalších 15-20 let. Lukáš, jenom za tebe technicky, tedy co je potřeba pro tu tramvajovou trať, tam je to most a tunel? Přesně tak, tam asi ta nejsložitější stavba je právě ten tunel, kdy ta tramvaj musí vystoupat od břehu Vltavy nahoru na tu severní terasu a prakticky celý ten stoupání je vražených tunelech. To znamená, že to je poměrně velmi, velmi náročná věc oproti té lanovce, která vlastně je stavěna na to, aby tyhle ty výškový rozdíly hravě zvládla. Děkuji moc krát. Tak poprosím případně další dotaz. Tak tamhle pán. Já jsem paní, ale to neba. Já jsem dával přednost pánovi za vámi, ale dobře. Dobře, tak já se k tomu musím vrátit, k té lanovce na Petřín, protože si myslím, že to není dostatečně tady probráno. Ta lanovka prostě na Petřín je tam 30 let bez nějakých plošin pro bezbariérový prostě jako nástupy. A nevěřím tomu, že není možné, aby se tam teď udělal, když vy budete dělat nějakou úpravu, vjezd pro vozíčkáře a kočárky z té strany třeba, kde se vystupuje. Nebo to je jedno, to je na vás, ale mě by třeba zajímalo, kolik teda stál tady ten návrh nového designu a kolik budou stát celkově ty úpravy, když vy nejste schopni tady to prostě vyřešit ani 30 let po revoluci. Opravdu mi přijde nepochopitelný, ještě tady odbydete v podstatě tu otázku, protože vy se vystavujete i tomu, že tam jako bude nějaká žaloba na vás, když nejste schopni dodržet bezbariérovou vyhlášku. Mě by zajímalo, jestli vy o tom víte. Prostě nevěřím, že neexistuje řešení, jak to udělat přístupný pro lidi. Tam ani ze zhora tam v podstatě není možný normálně najet vozíčkem. Když někdo pojede autobusem ze Strahova, tak je tam velký problém, protože musí projet celý ty koleje a pak tam narazí na kopec, kde taky vlastně je problém. Je to teda kopeček takovej celkem malej, kterým se dá dostat do té růžové zahrady. Ale i to je problém. Já bych prosila, abyste nám to nějak vysvětlili a řekli nám teda tuhle tu cenu. Celý týhle atrakce. Děkuju. A tady ještě dám tady ještě slovo kolegyni, která jsem přijala na vozíčku a zajímá jí to a prosím, abyste nám to důkladně vysvětlili a kde to uděláte.
Já počkám, až odpovíte, pak tak bych se ještě zeptal. Prosím, jestli můžeme teď znovu zareagovat, zda se plánuje ta úprava a jak je to s tou cenou toho projektu. Ta lanovka není bezbariérová asi 140 let nemáme bezbariérových například 20 stanic metra, na kterých děláme projekty. Máme desítky tramvajových zastávek, máme desítky autobusových zastávek a na všech těchto projektech postupně pracujeme. Snažíme se to dělat tak, aby jsme vyhověli co největšímu počtu projektů a zároveň dostali co největší vlastně obslužnosti pro občany, kteří jsou na vozíku. Jak tady můj kolega zmiňoval, tak i tady je prověřován projekt na bezbariérovost, ale dosahovalo to hodnoty něco okolo 200 milionů korun. Tři čtvrtě miliardy korun. Jo, tak to bylo jenom za jednu stanici, takže tři čtvrtě miliardy korun, což jsou třeba tři bezbariérové přístupy do stanic metra, anebo je to možná nějakých 75 zastávek tramvajových. Takže my musíme postupně v tom městě na bezbariérovosti pracovat. Já si myslím, že v posledních 4 letech na tom děláme úplně nejvíc, tak nerozumím trošku tomu konfrontačnímu tónu. A snažíme se to dělat postupně, aby jsme obsáhli celé město. A jednou určitě dojde i na lanovku na Petřín. Ptáte se, co stála tahle sranda? Já si myslím, že to není jen tak sranda, protože ty vozy dožívají, ty vozy jsou na konci životnosti a možná bychom za rok či dva museli přijít k tomu, že tu lanovku nebudeme moci provozovat z důvodu špatného technického stavu těch vozidel. A proto jsme přistoupili k tomu, že to, co je v tom špatném technickém stavu, tak to se snažíme vylepšit a snažíme se to udělat co nejlépe. A proto to děláme tak, aby to bylo připraveno na bezbariérovost. Děkuji. Ještě Lukáš chtěl reagovat. Ano, Marošová taky, prosím. Můžu ještě doplňující tedy otázku? Já se omlouvám, jenom ještě zareagujeme. Říct, že my už jsme v tom designu vozu, protože my jsme, znovu říkám, že naším úkolem bylo pracovat jenom na těch vozech a samozřejmě já bych si nesmírně přála, aby vlastně ta bezbariérovost se podařila, ale v tom návrhu my už počítáme s tím, že tam je místo přímo pro lidi na vozíku a zároveň jsme to řešili tak, aby to místo bylo vybrané, tak, aby ten cestující na vozíku měl vlastně skvělý výhled, takže jenom jsem chtěla říct k tomu, že se samozřejmě ty věci snažíme řešit, ale nejdou samozřejmě všechny najednou a jak tady bylo řečeno, ta lanovka už je tam dlouho a ta změna může být postupná, tak jenom, že samozřejmě. Děkuji. Lukáši, jestli můžeš ještě zareagovat? Můžu k tomu? Já bych chtěl zajprv říci, že pro nás je hodně důležité přesně to, co tady teď říkala paní Marešová, že teď se dělají nové vozy a ty vozy jsou připravené, jsou bezbariérové, i když ty stanice dneska ještě jsou bariérové. Jo, chybou by bylo, kdyby jsme si řekli, máme bariérovou stanici, tak můžeme udělat bariérový vůz. Ale teď děláme nový vůz, který víme, že tady bude sloužit dalších 30 let. Už ho máme bezbariérový, no a je připravený na to mít bezbariérovou. Takže i tu podobně jako právě s tramvajemi, které jsou bezbariérové, ale ještě nemají mnohdy zastávky. Tak pardon, nemusíte vykřikovat, máte prostor, mikrofon bude zapnutý, stačí mluvit. Nevím, jestli jsem slyšet už. Tak já děkuji všem za i odpovědi, na které jsme se ani neptali. A na slečnu Aničku, jenom jako ty vozy se mi líbí, jsou krásné. Přemýšlím, jak to bude vlastně, když tam bude svítit hodně sluníčko, jestli jsou nějak zatmavené nahoře, jestli tam nebude moc parno. A druhá věc k těm vozům, zda jste vyzkoušela nějakým způsobem tam zajet s kočárkem nebo virtuálně normální délku kočárku a normální délku třeba elektrického vozíku s asistentem, protože vlastně na jedné té fotce jsem viděla, že vozíček vlastně je opřený zády o ta sedadla sklopená, ale není tam žádný pás, protože vlastně, když se jede nahoru a rozjede se ten vůz, tak vozíčkář se
většinou neopře o nohy, takže vypadne. Jo, tam v tom případě, jestli má stát nebo vozíček být zaparkovaný zády k těm sedadlům, tak by tam měla být nějaká vlastně bezpečnostní věc, která ho drží jako pás nebo něco. A jestliže by byl vlastně i vozíček, i kočár rovnoběžně s těmi sedadly, tak to se tam nevejdou. Jo, elektrický vozík určitě ne. A ještě tedy poprosím na pana Scheinhera. Já vím, že já poprosím na tom pracujete. Dotazy na to zabezpečení, ať se v tom vyznáme. Já si poprosím, dotaz na zabezpečení, potom dostanete ještě prostor, pardon. Za sebou pardon, opravdu, já vedu tu vlastně diskuzi, pardon. Já jim nemůžu reagovat. Paní Marešová, prosím vás, odpovězte nám na to zabezpečení, potom na to teplo, a pak vy budete moct položit dotaz. Protože těch dotazů bylo opravdu hodně, tak nevím, jestli všechny si pamatuju, zkusím začít tím, co zabezpečení a pohyb s kočárkem a vozíkem. Vy jste říká virtuální vyzkoušení, ano, my jsme zkoušeli virtuálně zaparkovat vozík, virtuálně zaparkovat kočárek. Vlastně ta spodní plošina, bylo to na jednom z těch slajdů, tak ta je prostorná. My jsme tam vlastně jsme řešili, kam umístit potom vlastně uchopovou tyč, aby tam byl ten průjezd. A samozřejmě věci typu pás pro uchycení vozíku. Jsou to věci které budeme řešit při té výrobě. Samozřejmě tam je důležité říct, že ta lanovka opravdu nejezdí jak tramvaj, jo? Že ta lanovka opravdu stoupá velmi pomalu. Teď nevím, má asi 15 km v hodině je ta rychlost a ten rozjezd je opravdu pomaloučký. Takže tam vlastně je úplně jiný pohyb, než vlastně máte v tramvaji a ta potřeba toho jako zabrzdění je jako výrazně nižší. Potom, co jste se ptala na ty skla, tak samozřejmě tam určitě bude, to už je na debatu s výrobcem, kde musíme pořešit tu situaci, jakým způsobem třeba do jaké míry zatonovat ta skla, aby vlastně tam v létě bylo příjemně. A ten dotaz další ještě? Pak už dotaz na pana Scheinhera, tak jestli můžete položit závěrečný dotaz na pana Scheinhera. Pana Scheinhera, mohu ještě? Já jsem se chtěla zeptat, tenhle ten postup, že vlastně zrekonstruujete vozy a potom čekáte na zpřístupnění do těch vozů, mně přijde jako nelogický, nekonstruktivní a kontraproduktivní. Protože, jak se tady zmínila vlastně roční návštěvnost lanovky, jezdí sem mnoho turistů, i mobilních vlastně, na vozíku, z kočárky. Je to vlastně součást MHD, je to součást městské hromadné dopravy Praha, která vlastně jako v posledních době samozřejmě se velmi zlepšila, co se týče bezbariérovosti, přestože po půlnoci nejezdí bezbariérové vozy, tramvaje například, až ráno. Ale ta lanovka patří do městské hromadné dopravy a je vlastně vizitkou a je nějakým způsobem zrcadlem města. Návštěvníci na vozíku a návštěvníci z kočárky mají prostě problém. Jsme hlavní město a tohle to mi přijde opravdu ostudou, že se především neupraví přístupy. Vím, že se tam vlastně budou i upravovat ty trati, že se nějakým způsobem sesouvá ta zem, nebo četla jsem, že se snad budou částečně i ty moc koleje. Já se moc omlouvám, mám běží čas, můžete případně položit dotaz nebo to nějak shrnout, já se omlouvám, ale opravdu, ano, shrnuji, se nedostaneme že jsem na další slyšela, dotazy, že se... Že se vlastně jako trošku i ta trať jako sesouvá. Takže nebude se jednat jenom o opravu nebo o nové vozy, ale budou tam další úpravy. A když už to bude zavřené a bude to stát tolik peněz, tak by mi přišlo logické, kdyby se to udělalo opravdu pro všechny občany. Děkuji. Děkujeme, tak jestli můžeme komentovat ještě toto. Naším cílem je opravdu Praha bezbariérová, městská hromadná doprava v Praze bezbariérová. Postupně na tom pracujeme po celém městě a snažíme se postupně všechny prostředky městské hromadné dopravy dělat bezbariérové. A to je za mě vše. Děkuji moc. Tak poprosím další dotaz. Tam pán, prosím. Dobrý den, Martin Karlík jméno mé. Já jsem si tam všiml toho, že tam není žádný řidič v té lanovce, takže by mě zajímalo, jestli to bylo jenom proto, aby to vypadalo hezky na vizualizaci, nebo se opravdu počítá s autonomním provozem a případně, jestli na ten autonomní provoz už je připravená legislativa. Děkujeme, jsme viděli, že tam byly obě možnosti navrženy, takže jak jsme na tom?
Tak vizualizace pro prezentaci samozřejmě vypadá lépe, když je bez obslužná. Nicméně legislativa nám stále hovoří jasně, že musíme mít v čelních prostorách obslužné místa. My samozřejmě, než vlastně dojde k celému procesu výroby, budeme sledovat vývoj naší legislativy. Z části už to máme umožněno, plně autonomní řízení, ale řekněme z takového bezpečnostního hlediska bychom byli rádi, kdyby jsme uchovali alespoň jedno místo obslužné, aby doprovod v případě nějaké kolizní situace byl vždy na místě a byl k dispozici právě pro utěšení nebo k nějaké rychlé pomoci všem cestujícím. Takže zatím teďka v současné době počítáme teda s obslužným provozem. Já se můžu zeptat, jaká legislativa řeší lanovky? Tak jednak je to zákon o dráhách a jednak máme průvodní vyhlášky, jako je vyhláška 173, což je dopravní řád, který nám určuje jasně. No a samozřejmě v rámci toho celého procesu se odkazuje na harmonizované normy, které jsou k bezpečnosti lanových dráh a my je všechny samozřejmě musíme dodržet. Tak děkuju, poprosím další dotaz, pokud máme. Ne. Dobře, mám tady dotaz. Slabinou současné lanovky považuji za, nevím, jak je to skloňováno, absence počítadla sekund do začátku jízdy ve stanici. Je tam nějaký ukazatel času formou počítaného head-up displeje na skle? Tak jak se dozvíme, kde nám jede další lanovka? To je hezký. Lanovka jezdí podle standardního jízdního řádu, že? Takže kdo zná hodiny, tak ví, kde bude odjezd. Co se týče počítání lidí, tak my si počítáme lidi kvůli zátěži a kvůli motoru. To znamená, samozřejmě potřebujeme mít i prostor pro lidi, kteří přistoupí na nebozísku. Takže dole na újezdě, kde je teda ta frekvence lidí nejvyšší, pouštíme do vozu 75 až 80 lidí, tak aby ten prostor tam vznikal pro ten nástup. No a nikde to zobrazeno není. Ve chvíli, kdy máme teda plnou, nebo tuhle tu kapacitu naplněnou, ozve se tam zaznění signálu. Do budoucna, až protože plánujeme současně i s tím vystavět nový turnikety a novou upravit ty vstupní prostory, tak ten požadavek od nás zněl, že bychom rádi viděli a všichni měli přehled, jak je nástup na těch koncových stanicích a zároveň přeneseno i na zastávku nebo zízek, aby všichni byli informováni, kolik lidí může v podstatě tu lanovku z toho nebozísku využít. Takže do budoucna a počítám s tím, že se nám to podaří právě se spuštěním nových vozů udělat, takže už všichni budou vědět, kolik ta kapacita a ten čas odjezdu teda bude pořád stejný. Tam pravděpodobně nebudeme hlásit, kolik minut nám zbývá do odjezdu. Tak děkuju. Tak další dotaz ještě na paní Hiskou a na pana Šumu k lanovce z Podbaby do Bohnic. My jsme viděli návrh stanic, viděli jsme návrh těch pylonů, bavili jsme se o tom systému té lanovky, jak by měl vypadat. Jak to bylo v zadání s těmi kabinami? Protože tady je dotaz na to, jak budou potom ty kabiny ladit například s pražskou tramvají, tou Škodou, která je zatím nejrozšířenější, nebo do budoucna třeba bude. Jak bude do toho zapadat ten design, jestli už to teďka víme, jak to budeme vybírat a tak dále. Tak pokud se nepletu, tak předmětem soutěže byl návrh pouze těch stanic a jednotlivých sloupů a zadavatel si vybral vlastní vozy, které bude používat. Tak my jsme počítali s tím, že vlastně máme jedinou podmínku na ty vozy, že chceme zesílené dno, protože přejíždíme přes kritickou infrastrukturu, co se týče čističky odpadních vod. A hlavní ten tvar jako takový by měl vždy dodávat dodavatel té technologie jako takové. To znamená, že máme tady na trhu dva výrobce, kteří nám potom dodají nějaký standardní typ vozidla, který k té lanovce se váže. Můžu to zesílené dno z toho důvodu, abych skrz tu lanovku
To zesílené dno je tam vlastně, když přejíždíme přes čističku odpadních vod, tak je možné, že by tam mohlo dojít k nějakému výbuchu, jako je tam metan. A z tohohle toho důvodu my chceme jednak ukotvit ty pilony. Já jsem se předtím ptal, jestli ta lanovka nespadne, a to jste mě jenom klidně. Ne. Vemte to tak, za provozovatele všichni to berete spojení z bodu A do bodu B, je to bezpečný. Ale já jako určen člověk, který by měl dohlížet na to, nebo dohlížet na ten provoz jako takový, tak počítám s těma absolutníma abnormalitama, které by mohly nastat. A právě z tohoto důvodu raději budu trošičku strašit. Samozřejmě, že se to nestane, jo. Pro ten klid těch cestujících ve voze budu rád, když to teda bude zesílený a... Jinak ty kabinky budou klimatizované a nebude z nich, nebudou tam otevírací okýnka, nebude z nich možno ani vypadnout. A nic vyhodit, doufám. A otázka na klimatizaci teda ale patřila i k těm vozům na Petřín. Vy jste zmiňovala, paní Marešová, že tam budou otevíratelná okna, ale přece jenom tramvaje mají taky tonovaná skla, je v nich vedro. A bude tam klimatizace v těch vozech? Tam je to náročné s tím dobíjením samozřejmě, by bylo super, kdyby tam mohla být, ale je to dost náročné, takže spíš to vypadá, že ne. No. Protože ty vozy vlastně nejsou napájeny ze sítě při té jízdě, mají pouze baterie a na osvětlení a vlastně dá tam tak obrovskou baterii, aby poháněla tu klimatizaci, jak je v podstatě nemožné. Ani výrobci nám to technicky nedoporučovali. Já vás poprosím o potlesk pro naše hosty. Tak a já věřím, že by diskuze ještě chvilku pokračovala, bohužel jsme měli delší prezentace, ale byly moc zajímavé, takže moc krát za ně děkuju. Pokud vás bude záznam dnešního večera zajímat, tak si ho můžete potom pustit na YouTube a určitě vás pozvu, abyste se tady podívali na modely, které máme vystaveny. Expozice těch modelů a ty projekce budou k vidění až do neděle, potom už bude zase pokračovat výstava Refik Anadol Prague Dreams, ale do neděle budou k vidění modely ze soutěže, takže vás určitě zvu, mějte se krásně a dobrou noc. Thank you.